Jóga nidra. Prosím, připravte se na jóga nidru. Položte se na záda do pozice v józe nazývané šavásána. Udělejte si co největší pohodlí. Hlava je v prodloužení těla, brada malinko couvá do krční páteře, ruce jsou položené vedle těla tak, aby se ho nedotýkaly, leží dlaněmi vzhůru. Nohy jsou lehce od sebe, chodidla se uvolňují do strany. Upravte pozici, oblečení a pokrývku, abyste se cítili pohodlně, aby vás nic nevyrušovalo. V průběhu jóga nidry byste se neměli fyzicky pohnout. Zavřete oči a opravdu je nechte zavřené, dokud nebudete vyzváni k jejich otevření. Uvolněte se a nechte odejít všechno napětí. Při praktikování jóga nidry je důležité pouze poslouchat a prociťovat. V jóga nidře jste bdělí a vnímáte hlas. Při snění nemáte žádnou kontrolu. V jóga nidře jste stvůrcem snů. Řekněte si nyní: zůstanu bdělá, bdělý. Budu jen poslouchat hlas. Zopakujte si v duchu: zůstanu bdělá, bdělý. Zhluboka se nadechněte. S nádechem procitujte klid šířící se celým tělem. Uvolněte veškeré povrchové napětí z těla. S nádechem prociťte uvolnění a s výdechem nechte všechno odejít. S výdechem si v duchu řekněte: uvolňuji se. Zaměřte svou pozornost do těla. Tělo je měkké a těžké. Dovolte tělu uvolnit všechny svalové skupiny. Uvolněte všechny fyzické struktury na podložku. Začněte si uvědomovat zvuky z okolí. Zaměřte se na nejvzdálenější zvuk, který k vám přichází zvenku. Nechte svůj sluch pracovat jako paprsek radaru. Vyhledejte vzdálený zvuk a poslouchejte několik sekund. Pak zaměřte pozornost na jiný zvuk. Přeskakujte ze zvuku na zvuk bez usilování zvuky rozpoznat. Zvuk je jen vibrace. Postupně si uvědomujte všechny zvuky v větší blízkosti. Zvuky v okolí této budovy. Nyní si uvědomte zvuky v této budově. Bez otevření očí si začněte vybavovat tuto místnost. 4 stěny, podlahu, vaše tělo ležící na podložce. Vidíte své tělo ležet na podložce.
začněte si být vědomi existence vlastního těla na podložce. Naprosté vědomí svého těla, ležícího v dokonalém klidu na podložce. Vaše tělo leží na podložce. Uvědomte si všechna místa, kde se vaše tělo dotýká podložky. Uvědomte si svůj přirozený dech, svůj hluboký přirozený dech, spontánní dech. Nesoustřeďte se, neposuzujte, nesnažte se kontrolovat, jen pozorujte přirozený proces. 2 nejdůležitější životní procesy. Pozorujte uvolňující nádech a výdech, kterým všechno necháváte odejít. Vnímejte můj hlas a buďte si vědomi, že dýcháte. Vaše tělo dýchá. Pozorujte, jak tělo dýchá. Vaše tělo dýchá. Jste svědkem dýchání svého těla. Praxe Jóga Nidry nyní začíná. Řekněte si v duchu, praktikuji Jóga Nidru. Zůstávám bdělá, bdělý. Praktikuji Jóga Nidru. Nyní je čas na stanovení záměru vaší sankalpy. Jednoduchý záměr, například zůstanu bdělá, nebo jsem klidná, jsem šťastná, odpočívám. Pozitivní záměr v přítomném čase krátkodobého nebo dlouhodobého charakteru. Záměr, který ve vás probouzí pocity. Prosím, zopakujte 3krát v duchu svou sankalpu. Jasně, s bdělostí a s plným uvědoměním. Nyní budeme cestovat pozorností po různých částech těla. Tak rychle, jak je to jen možné. Pozorností přeskakujte z bodu na bod. Prosím, v duchu si zopakujte mnou jmenovanou část těla a zároveň si ji buďte vědomi. Plně umístěte vaše vědomí do dané části těla. Začínáme u pravé ruky. Uvědomte si palec pravé ruky, ukazovák, prostředník, prsteník, malíček, dlaň a hřbet ruky, zápěstí, předloktí, loket a nadloktí, rameno, podpaží, pravý bok, pravou kyčel, pravé stehno, koleno, lýtko, holeň, kotník, nárt, patu, chodidlo, palec nohy, druhý prst, třetí prst, čtvrtý a pátý prst na noze. Vše uvolněné. Přesuňte pozornost k levé ruce. Uvědomte si palec levé ruky, ukazovák, prostředník, prsteník,
malíček, dlaň a hřbet ruky, zápěstí, předloktí, loket a nadloktí, rameno, podpaží, levý bok, kyčel, stehno, koleno, lýtko, holeň, kotník, nárt, patu, chodidlo, palec nohy, druhý prst, třetí prst, čtvrtý a pátý prst na noze. Vše uvolněné. Nyní si uvědomte pravé rameno, levé rameno, pravou lopatku, levou lopatku, pravou hýždi, levou hýždi, páteř, celá záda. Nyní se zaměřte na temeno hlavy, čelo, pravé obočí, levé obočí, prostor mezi nimi, pravé víčko, levé víčko, pravé oko, levé oko, pravé ucho, levé ucho, pravou tvář, levou tvář, nos, špičku nosu, pravou nosní dírku, levou nosní dírku, horní red, spodní red, bradu, čelist, krk, pravou klíční kost, levou klíční kost, pravou stranu hrudníku, levou stranu hrudníku, hrudní kost, pupík, břicho, spodní břicho. A nyní celou pravou nohu, celou levou nohu, obě dohromady. Celou pravou ruku, celou levou ruku, obě ruce dohromady. Celou zadní stranu, celou přední stranu, celou hlavu, vše najednou. Nohy, ruce, zadní a přední stranu těla, hlavu, vše najednou. Celé tělo najednou. Celé tělo najednou. Celé tělo leží na podložce. Buďte si vědomi celého těla ležícího na podložce. Vidíte své tělo ležet klidně na podložce. Nyní si zvědomte všechny části těla a buďte si vědomi prostoru, který vaše tělo zaplňuje. Buďte si vědomi těla a prostoru zaplněným vaším tělem. Tělo a prostor. Uvědomte si tělo a podložku. Celé tělo ve vztahu k podložce. Zároveň si buďte vědomi částí těla, které jsou v kontaktu s podložkou. Je to velice jemný fyzický kontakt těla a podložky. Prociťte kontakt hlavy a podložky,
lopatek a podložky, loktů a podložky, hřbetů rukou a podložky, hýždí a podložky, lítek a podložky, pat a podložky. Vědomí všech částí těla, která jsou v kontaktu s podložkou. Věm všech bodů. Pokračujte v prociťování částí těla dotýkajících se podložky. Jasně a zřetelně. Prosím, zůstaňte bdělí. Vnímejte tělo a kontakt s podložkou. Nyní pozornost přeneste k očním víčkům. Uvědomte si tíhu a uvolněnost víček. Prociťujte línii dotyku horního a dolního víčka. Vnímejte body dotyku. Jsou uvolněná a těžká. Víčka se zdají jakoby vzájemně slepená. Zintenzivněte pocit prostoru, kde se víčka vzájemně dotýkají. Jsou tak uvolněná, že nemohou fungovat. A nyní přeneste pozornost k linii mezi rty. Prostor, kde se rty dotýkají. Rty jsou uvolněné a zlehka se dotýkají. Zintenzivněte vědomí rtů. Od rtů přejdeme k dechu. Přesuňte svou pozornost k přirozeně přicházejícímu a odcházejícímu dechu. Pociťujte dech, jak prochází mezi břichem a krkem. Při nádechu stoupá od břicha ke krku, s výdechem klesá od krku do břicha. Buďte si zcela vědomi dýchání. Od břicha ke krku, od krku k břichu. Nevyvíjejte úsilí, dech neovlivňujte, jen pozorujte. Udržte svou pozornost a začněte odpočítávat své dechy směrem dolů takto. Nadechuji 27, vydechuji 27. Nadechuji 26, vydechuji 26, nadechuji 25, vydechuji 25 a tak dále od 27 do 1. Počítejte si v duchu dle přicházení a odcházení vašeho dechu. Od břicha ke krku a zase zpátky. Úplné vědomí dechu a počítání. Dech je pomalý, hluboký a rytmický. Prosím, pokračujte v počítání. Pokračujte v počítání a začněte prociťovat tíhu těla. Pocit tíhy. Vaše tělo je tak těžké, že se rozpouští do podložky. Uvědomění tíhy. Uvědomujte si pocit tíhy celého těla, tajícího na podložce.
Cítíte se tak těžcí, že se propadáte do podložky. Zvědomte si pocit tíhy těla. Vědomí tíhy těla. Uvědomte si lehkost svého těla. Oživte pocit lehkosti. Věm lehkosti, bez tíže prostupující celé tělo. Vaše tělo je tak lehké, že se může zdát, jako by se celé vznášelo nad podložkou. Uvědomujte si pocit lehkosti těla, plynutí, rozšíření vědomí. Uvědomte si pocit chladu, pocit ostrého chladu v celém svém těle. Vybavte si pocit chladu, jako když v zimě procházíte bosí po zasněžené zemi. Velmi studená chodidla, chlad úplně všude. Prožijte pocit chladu v celém těle. Pocit chladu. Prožijte pocit horka. Probuďte prožitek horka v celém svém těle. Horko v celém těle. Celé tělo je horké. Vybavte si pocit horka, jako když jste v létě na slunci a nikde žádný stín. Prožijte pocit horka v celém těle. Horko v celém těle. Vědomí pocitu horka. Zvědomte si pocit bolesti. Soustřeďte se a zkuste si vybavit jakoukoliv mentální nebo fyzickou bolest. Prožitek bolesti, které jste během života pocítili, si nyní uvědomte. Prožijte pocit bolesti. Uvědomte si pocit potěšení. Jakýkoliv zážitek mentálního nebo fyzického potěšení. Vybavte si pocit potěšení a nechte ho oživit v celém těle. Zvědomte si pocit potěšení. Uvědomte si, že jste bdělí. Ujistěte se, že jste bdělí. Řekněte sami sobě, jsem bdělý, bdělá. Začněte se koncentrovat na oblast před vašima zavřenýma očima. Prostor, který nazýváme Čidakáša. Představte si v tomto místě průhledné promítací plátno, kterým můžete vidět nekonečný vesmír. Vesmír sahající tak daleko, kam vaše oči dohlédnou. Soustřeďte se na toto plátno a buďte pozorní k čemukoliv, co se před vámi objeví. Cokoliv uvidíte na plátně, je projevem vaší mysli. Staňte se nezúčastněnými pozorovateli. Jen sledujte. Pokračujte v uvědomování si tohoto prostoru, ale nenechte se vtáhnout. Zůstaňte úplně nezúčastnění.
pozorujte prostor, jen se dívejte. Představte si sami sebe v parku. Je brzké ráno, slunce právě vychází. Park je klidný, cítíte se v bezpečí. Je to krásný park. Jak se procházíte zelenou trávou, pociťujete měkkost pod chodidly. Slyšíte ptáky, kteří zpívají, vítají tak nový den. Jednoduše přijímají to, co přichází. Jsou tu záhony plné květin, růží, žluté, růžové, červené, fialové. Cítíte jejich vůni a pozorujete ranní rosu na jejich okvětních lístcích. Květiny jsou přirozené harmonii s celým okolím. Blízko růžové zahrady je jezírko, zlatá rybka plave mezi lekníny. Pozorujete ladnost pohybu plovoucích květin. Pohybují se na hladině, mírumilovně, přijímají své prostředí. Procházíte mezi stromy, krásnými stromy, holými stromy a listnatými stromy. Stromy s širokou rozložitou korunou a krásně rostlými, vysokými stromy. Vnímáte energii, živost a sílu stromů. Mezi stromy je mítina. Na mítině je malý chrám vyzařující světlo. Jdete ke dveřím a pomalu je otvíráte. Uvnitř je chlad a šero, podél stěn poblikávají svíčky. Uvnitř na stěnách jsou obrazy velkých světců a duchovních. Usedáte na zem, zavíráte oči a noříte se do pocitu klidu. Necháváte se obklopit pocitem hloubky, míru a harmonie, zatímco venkovní zvuky mizí v dálce. Cítíte pocit vnitřního klidu, vnitřní rovnováhy a sebedůvěry. Nadále prociťujete meditativní stav uvnitř chrámu. Setrvávejte, dokud vaše celé bytí neprostoupí mír a harmonie. Od svědců a duchovních můžete získat informace a vědomosti, které potřebujete k vašemu osobnímu rozvoji. Zůstaňte ještě v tiché meditaci, zatímco vám předávají informace a vědomosti, které jste si vyžádali. Přesuňte své vědomí zpět k Chidakáš. Přiveďte své vědomí k plátnu, které vidíte před svýma zavřenýma očima. Tento prostor si můžete vizualizovat také před čelem. Pokud to chcete trochu prozkoumat, můžete posunout svůj pohled mírně nahoru. Oči zůstávají zavřené, ale bez napětí. Pozorujte temnotu, kterou před sebou vidíte. Velmi pozorně, bez vtažení do děje, pouze jako pozorovatel.
Spočiňte svou myslí v této vřelé a přátelské temnotě. Vězte, že to je nekonečno. Rozšíření vědomí do rozlehlosti nekonečna. Splynutí, sladění mikrokosmu vašeho bytí s makrokosmem univerza. Celým vaším bytím prostupuje pocit hluboké harmonie. Pokud se objeví nějaký jemně hmotný jev, například barvy nebo vzory, jednoduše si toho všimněte a pokračujte v pozorování. Když se objeví myšlenky, nechte je projít a odejít. Pokračujte ve sledování tmavého prostoru. Pokračujte s nezúčastněnou pozorností. Nastal čas opustit chrám. Poděkujte a vyjádřete vděčnost světcům a duchovním za informace, které vám dali. Buďte si vědomi, že tyto informace máte kdykoliv přístupné a můžete si je vzít kamkoliv půjdete. Opusťte teď chrám a zavřete za sebou dveře. Nyní si připomeňte svůj záměr, svou sankalpu. Zopakujte si ten samý záměr, který jste si stanovili na začátku jóga nidry. Stejnými slovy a se stejným prožitkem. Zopakujte teď 3krát svůj záměr, jasně, s pocity a se zaujetím. Přiveďte svou pozornost ke svému dechu. Buďte si vědomí přirozeného dechu. Vědomí dechu a vědomí uvolnění. Uvědomte si celkové uvolnění fyzického těla. Prociťte svobodu. Rozviňte vědomí své fyzické existence. Uvědomte si obrys svého fyzického těla. Uvědomte si své ruce a nohy a své tělo ležící na podlaze. Uvědomte si dotykové body mezi vaším tělem a podlahou. Uvědomte si místnost, zdi, strop, hluk v místnosti a hluk venku. Zaměřte svou mysl ven, plně obraťte pozornost ven. Přiveďte svou pozornost zpět do svého těla. Jemně začněte pohybovat prsty u rukou a u nohou. Rozhýbejte je. Pomalu začněte pohybovat tělem a protáhněte se. Prosím, dopřejte si čas. Nespěchejte. Až si budete jisti, že jste probuzení, pomaličku se posaďte a otevřete oči. Praxe jóga nidry je nyní u konce.